Nix Music Production Prague uvádí Retro Party v Pardubicích. Už 1. června v Kongresovém centru Paláce Pardubice na jednom pódiu. Lunatic a Band. Ahoj Pardubice, tady Aleš Lehký, Lunatic. Těšíme se na vás 1. června v Kongresáku v Pardubicích. MC Erik a Ivana. A moderátor a DJ Martin Háje. Vstupenky na ticketportál.cz.